Hra Redfall nás čeká už 5. května a v tomhle videu si řekneme všechno, co o hře zatím víme. Před pár týdny několik youtuberů a novinářů byli pozváni k tomu, aby si Redfall vyzkoušeli předtím, než hra vyjde. No a my díky tomu tak máme spoustu záběrů ze hry a už je nám tak nějak jasný, jak hra bude zhruba vypadat. A ačkoliv to tak nevypadá, tak Redfall běží na Unreal Engine 5. A pokud se nepletu, tak je to druhá hra, která oficiálně vyjde, která běží právě na Unreal Engine 5. Když tak mě opravte, pokud se pletu. Ale zatím jediná hra, která na Unreal Engine 5 běží, tak je Fortnite. No a teď právě nově bude přidaný i Redfall. Každopádně o Redfallu víme, že budete moct hrát hru kompletně solo a nebo ji celou odehrát v koopu. A po každé si budete moct vybrat jinou postavu, přičemž každá postava tak má své unikátní schopnosti a vlastnosti. Ale i přes tohoto všechno si vy sami určujete, jakým způsobem budete hru hrát. Což v praxi znamená to, že každou postavu si budete moct klidně udělat na stealth, anebo každou postavu si udělat na větší poškození. A těch variací je tam pochopitelně několik. Hru vyvíjí studio Arkane, kteří mají na svědomí série Dishonored a Deathloop. V obou těchto zmíněných hrách si vy sami vybíráte, jakým způsobem ty hry odehrajete. A to samé platí i pro Redfall. Oproti ale předchozím hrám od studia Arkane, Redfall nabízí otevřený svět, který budete moct prozkoumávat, postupně čistit od upírů, dělat vedlejší úkoly, anebo se soustředit čistě jenom na hlavní příběh. Úkolem zkrátka a dobře je získat zpátky město Redfall, což je fiktivní město ve státě Massachusetts, které bylo zaplavené hordou upírů. Když se ale podíváme na to, jak se hra hraje, tak mě osobně to nejvíc připomíná spojení Far Cry, Dishonored a možná i trošku Borderlands. Po světě se ale pohybujete čistě jenom pěšky. Podle prvotních trailerů to ale vypadalo, že hra bude spíš jako Left 4 Dead, spojená právě s Far Cryem. To ale tak úplně neplatí, když se koukneme na gameplay. Tak je vidět, že se jedná o úplně jiný styl hry. Každopádně stejně jako ve hře Dishonored si můžete vybrat, jakým způsobem budete hru hrát. A vaše rozhodnutí ovlivňují okolní svět. V Redfallu na vás bude čekat několik různých nepřátel. Jedním z nich tak jsou kultisti. Protože se jedná o lidi, kteří se přidali k upírům. A proto použili klasické střelné zbraně. Naštěstí kultisty můžete zabít v podstatě čímkoliv ve hře. No a pak jsou různé typy upírů. Přičem každý má svoje speciální útoky a vlastnosti, jako třeba upíři, kteří se umí teleportovat, anebo používají útoky na dálku, anebo i dokonce výbušné útoky. Pak tu máme takový ty klasický upíry, který stačí akorát párkrát střelit, to je potom omráčí, vy následně k ním můžete přijít a probudnout jim srdce. No a pak tu jsou upíři, kteří ovládají čtvrtě. Takový mini bosové. A z každého z tohohle mini bose, co zabijete, tak padne taková lebka. Jakmile nazbíráte určitý počet lebek, můžete zabít jedno z upířích bohů. Celkově v té hře najdeme 4 tyhle ty bohy. A to pravděpodobně bude i hlavní náplň hry. No a mimo tohle, tak ve hře najdeme také různý typy vybavení, hádanky, vedlejší aktivity. No a co se týče vašich schopností, tak pokud hru dohrajete, což je za cca 20 hodin, tak vám to stejně nebude stačit na to, abyste si jednu postavu vylepšili na maximum. Takže bych si zase rozmýšlel, do čeho budete investovat svoje dovednostní body. Protože s největší pravděpodobností hra stejně ze začátku nenabídne New Game Plus. Já osobně mám hrozně smíšený pocity, když jde o tuhle tu hru. Na základě oznamovacího traileru mi přišla hra, že bude celkem dost zajímavá a zábavná. Následně na to ale unikly screenshoty ze hry a krátký gameplay, který sice nebyly oficiální, ale nějaký ty líky tam prostě byly. A potom jsem si říkal, že ta hra vypadá jako Left 4 Dead a že to nebude úplně nic moc pro mě. Jako nechápejte mě špatně, Left 4 Dead je naprosto boží a úplně naprosto super herní série. Jen ty hry už jsou skoro přes 15 let starý a za tu dobu opravdu nezestárely moc dobře. Každopádně, když se vrátím k Redfallu, když teď vidím, jak hra vypadá v akci, tak si myslím, že nás 2. května čeká poměrně příjemný překvapení a že ta hra bude docela dost zábavná. A jak už jsem zmiňoval, tak hra vychází 2. května na aktuální generaci Xboxu a počítače a v den vydání bude rovnou v Game Passu. Každopádně by mě tady na tu hru zajímal váš názor, jestli máte plánu ji hrát, ať už solo, anebo v kooperaci s kamarádama, a jestli se na hru těšíte či nikoliv. Jak už jsem říkal, tak hra bude v den vydání Game Passu, takže si myslím, že aspoň za tu zkoušku ta hra stojí. Každopádně budu velice rád, když mi všechno tohleto napíšete dolů do komentářů a já se sama rozloučím u tohohle videa. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.